Ahoj všichni, dobrý den případně. Já jsem Marcel Šulek, dělám v firmičce, která si říká Samizdat. Pracujeme hlavně s rozhlasem, na jejich stránkách najdete naše nejčastější výmysly a děláme věc, který se vzletně říká datová žurnalistika. Což znamená, že vezmeme nějaký dataset, který někde leží. Ono teda optimálně by to bylo, že si dáme nějaký téma, který by nás zajímalo, najdeme k němu data a pak ty data zpracujeme. Bohužel takhle úplně Česká republika nefunguje, tady těch dat tolik není, aby jsme si mohli takhle luxusně vybírat témata, takže když na nějaký dataset narazíme, tak ho se pokusíme zpracovat. To má několik fází, v první řadě jsou to tamhle kolegové datoví novináři, kteří ho nějakým způsobem vezmou, najdou tam ty zajímavé stories, ty zajímavé příběhy a nějakým způsobem ho řeknou, co je v tom zajímavé. A pak to přejde na mě, já jsem programátor, redakční vývojář, který to pak vlastně přetaví a zajistí technicky. Od úplného volby správných technologií až po ten poslední deploy, poslední pixel na konečný obrazovce. Bohužel český noviny nejsou tak bohatý, aby si mohli dovolit třeba vlastního serveráře. Tohle je teda unikum mojí práce a rozpovídám se o jejich detailech. Ještě k nám. Většinou, jak poznáte naše články, jestli jste nějaký měli šanci vidět, tím, že v nich jsou nějaký mapy, nějaký grafy. Tohle je náš nejúspěšnější článek z loňského roku. Je to mapa pražských a měli jsme i brněnských rychlostních pastí. A taky pokud vidíte takovýhle choropletky mapy třeba toho, kde volí v Čechách komunisty, nebo toho, kde volí v Evropě komunisty. Máme takové trochu jednotvárné téma občas. Obecně, pokud v článku vidíte nějaký grafy, které zjevně nebyly vytvořeny v Excelu, tak je docela slušná šance, že je to článek náš, nebo pár málo kolegů. Speciální disciplínou, kterou máme, jsou reportování volebních výsledků. Pokud jste se náhodou dívali na výsledky českých letošních nebo loňských komunálních voleb na webu rozhlasu, viděli jste nějakou takovouhle mapu, pokud jste loni sledovali na Hospodářkách ještě volby parlamentní, tak jste viděli nějakou takovouhle vizualizaci. A teďkon, teda, co je na té naší práci, na té naší vývojářině zvláštní a jako to, co jinde až tak není. A to, že deadliny, které my tam máme, jsou absolutně neměnné. No, já jsem předtím, než jsem nastoupil do Hospodářek nebo do tady redakční šílenosti, tak jsem dělal v takové menší internetové firmičce, že vím, jak se dělají běžně projekty. Ve chvíli, kdy se přestane stíhat, tak vlastně se vezme ten nejodvážnější z firmy, projekťák, ředitel, někdo, a vydá se ke klientovi udělat smutný oči a říkat, jak prostě programátorovi umřela babička, vy jste si tam vymysleli nějaký další fičury navíc a my vám je teda zase tak nezaúčtujeme, ale bohužel ten projekt bude mít 2 týdny zpoždění v lepším případě. No a teď ten, že, který si vás objednal, tak už ví, že do toho vašeho projektu vlastně nasypal nějaký 2-3 měsíce a ve chvíli, kdyby vám teda řekl, hele, jako to jste se zbláznili, prostě tady je termín, tak vy byste se mohli cuknout a vykašlat se na něj a on by prostě to nespustil už nikdy. Takže dokud se prostě držíte v nějakých aspoň trošku rozumných intencích, tak prostě vám tu deadline posune a nějakým způsobem to uhrajete na to, že to vy vydáte, nebo publikujete, nebo spustíte o něco pozdějc. Jak to funguje u nás v novinách? No jako kvůli tomu, že já nemám hotovou vizualizaci, nebo že já nemám hotovou aplikaci na sčítání volebních výsledků, tak kvůli tomu mě volby neposunou. Že? Takže já opravdu mě, když hodí deadline, že vlastně 25. listopadu, nebo kdy budou volby, tak prostě ty volby budou a nezávisí to od toho, jestli já mám hotovo, nebo jestli vlastně mě umřela babička, nebo cokoliv dalšího. Jak s tím bojujeme? V první řadě, a každý se budu rozvádět, hodně držíme minimum viable product, ale až do té míry, že to viable není pro nás zase až tak důležitý. Prostě my musíme vždycky mít aspoň něco, co aspoň nějak vydáme a jako nějaký ten servis těm čtenářům to dá. Další věc, v těchto podmínkách nehrajeme si na to, že bychom psali hezky. Všechno, prakticky všechny věci, o kterých tady mluvím, můžete vidět na GitHubu. Je to github.com/economia, to je věci z Ihnedu, nebo /rozhlas. Můžete se podívat, kouknout se a uvidíte, že to, co píšeme, tak prostě nebejvá nějak jako do nějaký výkladní síně.
Taky sledujeme, jestli někdo to, co děláme, neumí náhodou líp. Já tím, že jsem vlastně mluvil o tom, že mám na starost techniku od nějakého zadání až po poslední publikaci. Mezi tím jsou třeba servery, které musí ustát zátěž všech lidí, kteří na něj přijdou, a jsou to řádově tisíce. Máme spíš ty vytíženější servery v Čechách. A já jako nejsem serverář, no, já nejsem ani programátor, občas přemýšlím, co vůbec jsem, jo. Ale opravdu jako servery už neumím vůbec, takže snažím se tady tyhle ty věci offloadovat na někoho, kdo to umí, kdo je za to pokud možno placenej, ale lépe než já. No a závěrečnou věcí je, že nelpíme na procesech. Ono v jednom člověku by se proces vymýšlel docela složitě, ale i tak snažíme se, aby jsme neměli dlouhý čas mezi tím, kdy někdo něco vymyslí, nebo já, a než se to publikuje, a nebo mezi tím, kdy přijde kolega s tím, že chce tam něco změnit v té vizualizaci, že se mu tam něco nelíbí, že tam něco nechápe. Tak. A teďkon teda k jednotlivým bodům. Minimum viable product. A já se tady omlouvám, já tady použiju totiž to paralelu. A já jsem v nich dost špatný. Takže my totiž to k softwaru přistupujeme jako k ještěrce. Kolegům jsem to říkal, že se tamhle budou zezadu významně smát. Víte, ještěrka. Jo, když jí nahání nějaký predátor, já jako nevím, co žere ještěrku, takže řekněme medvěd. A když po ní jde... A když podí ten medvěd jde, že jo, snaží se jí ulovit, tak záleží, jak ta ještěrka bude mít dobrý den, že jo. Když se jí zrovna dobrý den, je mrštná, uteče celá, je to v pohodě, vlastně zůstane celá, je to krásný. Ale občas se stane, že vlastně zakopne, něco jí do toho přijde, změní se specifikace a ten medvěd jí šlápne už na ten ocas. A ještěrka, ona ten ocas zahodí, jo, a ona přežije. Jako, a je to podobný i s naším softwarem, jo? Taky když prostě k nám přijde ta deadline v podobě medvěda, tak my toho kusu pustíme a jako, jo, je to vidět, prostě ještěrka je bez ocasu a ocas se může určitě hodit na spoustu užitečných věcí. A jako je vidět, že tam něco chybí a u nás taky, ale počítáme s tím, máme tohle, to vlastně to je náš úplně core princip, že počítáme s tím, že nějaký věci vlastně nestihneme, nedáme. Tohle je třeba například u těch voleb, které jsou v tomhle tom nejhorší. Mimochodem, kdybyste se někdy dostali do nějaký vývojářský nebo do nějakého newsroomu, komunální volby je to největší peklo. Je s tím neskutečný opich, protože jsou to jednak komunálky, musíte sledovat každou jednu vesnici a ještě se k tomu dělají senátní volby. Jo. Když to srovnám, a jako v praxi to skoro nikoho nezajímá, jo. Je to takové jako... Takové jako volby, no. Jo, když to srovnáte s senátníma volbama, které byly loni, tak byla to úplně jiná jízda a přitom to je mnohem jednodušší z principu. Každopádně, jak jsme je vymýšleli? První věc, kterou všichni chtějí vědět, kdo aspoň vyhrál v těch okrskových v jednotlivých okrscích, který ze senátorů teda postupuje, a celkový výsledky komunálních voleb. Tenhle graf je prakticky úplně zbytečný, protože kdo ví, jak fungují komunálky, tak prakticky je naprosto zbytečný říkat, že vyhrává spíš ANO, protože stejně jako většinou to vyhráli nějaký kandidáti lokálních stran v malých vesnicích, takže tohle to dává smysl tak jako pro Prahu, pro Brno, a jako když se jako ta většina republiky v nějakých jako menších městech, vesnicích vás znamená, zajímá hlavně to, kdo vyhrál u vás. Že to byl i náš druhý krok, že jsme nechali nechat lidi vybrat si svoji konkrétní obec. Dál jsme přibudovávali featurey typu toho, že jsme přidali tam taky velmi zásadní věc, kolik procent bylo sečteno, a v další fázi jsme tady přidali vlastně tlačítko, aby si mohli lidi prohlídnout i ty obskurnější spolky v rámci té první strany. Jo. Třeba tady Žít Brno je tady jenom půlka, tak aby se mohli kouknout i na zbytek. Další už jsme mohli, teď už jako v tuhle chvíli máme takový jako větší část hotovou, jo, takže už můžeme si začít hrát s nějakýma serepetičkama. Takže jsme přidali tady přepínátko řadit podle obdržených hlasů nebo podle získaných mandátů. Jo, je to už taková jako nice to have věc, pořád poměrně důležitá, ale když by tam nebyla, tak už je to takový ten odpadlej ocas, ale už jenom spíš ten poslední kousek, jo, že už jako spíš si toho nevšimnete, když opravdu to nesledujete. No a úplný závěr bylo, že jsme si ještě nechali, aby si to zapamatovalo ves, kterou se tam zadali minule, nebo obec, abyste nemuseli zadávat vždycky znova. Podobně jsme to řešili vlastně na tom prokliku, když jste si tu obec proklikli, tak jste viděli konečné výsledky v té dané obci. A základ zase první věc, kterou potřebujete vidět, je, kdo vám tam konkrétně usedne. Takže tím jsme naprosto začali. Další věc, ty součty, že jsou zase poměrně důležitý, ale hlavně hodně jednoduchý, protože už jsme je měli z té první stránky.
Další věc, kterou jsme udělali, byl výběr řídko z okolních obcí. Už jako to už je zase ta věc, která je spíš jednodušší, nebo spíš jako nice to have, není to nutný, ale jako zbyl nám trocha času, takže jsme ji udělali. Další už jsou pak takový opravdu volovinky typu toho, že se tam zobrazovala polovina mandátu, mohli se zjistit, kdo je schopný teda sestavit koalici, a úplnou vlastně perličku jsme dodělali, že je tam porovnání s minulými volbami, že už jsme měli scraper, který vlastně ve stejném formátu natahal data z minulých komunálek, takže jsme tam akorát pak dodělali vlastně porovnátko, jak se změnějí ty koalice. Na druhou stranu, něco jsme nestihli, konkrétně v tomhletom případě, si můžete všimnout, že tahle ta horní mapa je opravdu hnusná. Chtěli jsme ji redesignovat, bohužel nezbyl na to čas, a tak tam šla s tímhletím. A další věc, co jsme nestihli, bylo třeba IEčko. Vlastně lidi, kteří pořád lpějí na IE8, a jak postrouhali, jako museli si to přečíst na iDNESu, no a jako, jo, neměli jsme na to už prostě čas. Takže jaký máme z tohohle toho u nás přístup, kdybych to měl zkondenzovat do jedné věty, tak počítejte s tím, že zítra vám zemře váš nejlepší vývojář, váš šéf. No a teďko jako vaše hlavní otázka je, co vydáte, jaký kus softwaru dostanete ven, přestože je vlastně mrtvej. Další náš bod je, že kvalita kódu je pro nás nástroj. Spousta lidí bere kvalitu kódu jakožto cíl, jakožto něco, co prostě musí být. Jako v tomhle tom, ty naše termíny jsou neúprostný a nemáme šanci uhrát to tak, aby celý kód, celá báze byla prostě dokonalá a zároveň jsme to stihli vydat. Když máme možnost vydat tři věci naprasený anebo jednu dokonalou, s tím, že ten cíl, ten klient to spíš nepozná, tak volíme ty tři naprasený, že v tom je ta naše value, jo, v tom je ta naše cena. Věc, která taky co se týče té kvality, se bere tak jako špatně, že spousta lidí to bere, že tady je vlastně dokonalý kód, perfektní, a tady je ten nápras, jo, a nic mezi tím, že vlastně buď to teda píšu perfektní kód, anebo tam opravdu vlastně dělám nějaký bordel, jo. Ale ono, je to škála, tak jako spousta věcí, a má to samozřejmě finanční efekt, nebo časový efekt. Ve chvíli, kdy se to snažím to mezi tím nějakým způsobem vyvinout, tak čím kvalitnější to je, tím mi rostou náklady, tím mi roste čas. A jako tak, je to čím díl, čím kvalitnější to dělám, tím je ten software dražší. Na druhou stranu, když tohle říkám, tak samozřejmě teď byste si říkali, proč všechen software není tady někde kolem toho náprasu, který tam prostě namlátím. Že jo? A ono to je v tom, že existuje ještě druhá křivka, která je přesně opačná. A to je údržba toho softwaru. Jestli jste někdo dělali na nějaký codebase, kde prostě je dědičnost řešená metodou copy-paste, jo, tak víte, že dělal jsem na něčem takovým, jo, je to super, když si někde něco umáznete a potřebujete to vrátit, tak to najdete jinde v tom kódu, jo. Jako má to své výhody, ale spíš jsou tam ty náklady. No a teďkon, že jo, cílem naším je najít nějaký balans tady mezi tím a opravdu striktně se tohle držíme. My jsme v tomhletom extrémní jako noviny, protože nikdo nečte včerejší noviny, k čemu by to bylo, že jo. Že naše tady ta údržba bývá v podstatě nulová, jo. Že my to jednou vydáme, teď to nějakým způsobem 2-3 dny udržíme v produkci a potom už to nikoho nezajímá, pak už to může klidně zemřít, jo. Spousta našich takhle článků najdete vlastně s prázdnýma místama, kam se původně vkládal iframe a kde už vlastně nic není, protože ten server už někde vymřel. Jo, jako stává se to. Ale je to dobrý vidět, bo chápu, že většina lidí nedělá v novinách, ale ten život kódu není do úplný smrti produktu. Jo? Tady ta údržbu, tu platíte vlastně do první změny toho produktu, dá se říct, do konce života toho kódu. Takže ve chvíli, kdy vy něco tady vymýšlíte a pak přijde váš projekťák a někdo řekne, hele, on si to klient trochu převymyslel a chce to úplně jinak. Tak jako to, že si to tady vymysleli draze s tím, aby se tady ušetřili, tak najednou vám celá tahle ta myšlenka ušetření naprosto spadne, protože si musíte to stejně přepsat. Jo? Ten váš kus kódu už tu chvíli umře. Ve chvíli, kdy se jenom změní toto zadání. Takže tohle je dobrý si pamatovat, je to v podstatě prototypový vývoj. Že jo? Když víte přesně, jaký máte zadání, samozřejmě vyplatí se tady valit hodně nahoru. Ale jestli vaše projekty jsou takový, že víte přesně, jaký mají zadání, jak přesně je budete moct napsat, tak mi řekněte, kde pracujete, já tam chci taky. A ještě jedna důležitá věc tady, co se týče
podnikových financí na, u tady tohohle toho přístupu je, nebo když rozjíždíte nějaký nový produkt, tohleto, ta modrá část, ten vývoj, tak to je věc, kterou musíte zaplatit před tím, než vůbec něco vydáte. Až něco vydáte, až vám to začne vydělávat prachy, poté, co zaplatíte tohleto, tak teprve začnete řešit tu údržbu. Že zase ve chvíli, kdy vám to začne vydělávat prachy, tak v internetovém světě už to bývá tak, že tu údržbu pak zaplatíte docela snadno. Jo, my jsme takhle dělali takový jeden startup a fakt jsme byli, no ne tady, jsme byli prostě někde tady, jo. Bylo fakt hodně, jako počítali jsme s tím, že mezinočně, že nám přijde klidně 1000 klientů nových a my to utáhneme, 1 000 000 klientů, utáhli jsme to. Problém byl, že náš největší mezidenní nárůst byl jeden klient a stalo se to dvakrát, jo. Tak, a ještě tady k téhletý ose nápras dokonalost, tak je taky důležitý si uvědomit, že to nemusí být napříč celým codebasem. Že ani u nás my nepíšeme tak, že bychom si řekli tak a teďka vlastně dělám tenhle ten projekt, tak ho celý naprasím a pak dělám nějaký jiný a ten zase napíšu celý krásně. My vybíráme si ty části, které jsou fakt důležitý a ty napíšeme dobře a ten zbytek, jako, ten je takový o něco ošemetnější. Tady mám konkrétní příklad z těch kódů. Přesunu se do krátké kódové ukázky javascriptový, já jsem frontendák po nejvíc. Jo, úplně zbytečný kód, který 10 000krát spočítá sinus nějakého náhodného čísla. Jo, řekněme, že to je vlastně nějaká chyba, kterou jste svým pracením do kódu zanesli. Jak dlouho takováhle šílenost, jo, 10 000krát, trvá nějakých 8 milisekund na dnešním počítači. Takže i ve chvíli, kdybyste dělali animaci, kdybyste cílili na 60 frameů za sekundu, což znamená, že váš budget na jeden frame je nějakých 16 milisekund, tak takovouhle zhovadilost můžete napsat dvakrát a furt to bude plynulý. Jo. Na druhou stranu existují věci, které jsou mnohem citlivější. Když jsem pořád u toho frontendárny, tak tohle to je takové jako věc, která mě napadla asi nejhorší. Mám za cíl 10krát přidat smajlík k nějakému prvku, k nějakému objektu. A teď, jestli tady mám mezi námi nějaký frontendist, nějaký kodéry, si pravděpodobně trochu ublinkli do úst, jo, protože fakt je to hruza, když já to rozjedu, vlastně si vyberu nějaký objekt, nekešuju ho a zase ho vyberu ještě jednou, vezmu jeho HTML, přidám k němu toho jednoho smajlíka a pak to tému teda toho HTML nastavím. A tady ještě pro jistotu tím hejtem, v normálním světě by to byla nějaká kontrola, jestli ještě můžu přidat třeba dalšího smajlíka, mu zaforsuju reflow toho objektu, takže se musí celý překreslit. A to je strašně drahá operace. Všimněte si, že to tady provedu jenom 10krát a už to trvá 32 milisekund. Takže i přesto, že ty dva kódy jsou poměrně dost podobné, je to stejná smyčka a je to vlastně jeden řádek navíc, jo, jedna instrukce, tak najednou jsem o nějaký 3 řády pomalejší. A ještě když teda bych měl takhle jít do dalších detailů, tak častokrát je vidět nějaká takováhle řádka v zdrojáku, kdy si nějaký programátor zjistí, že je fakt skvělý načítat věci z CDNky, protože to je rychlý. Jaká je realita, že chvíli začnete třeba nějaký jQuery v tomhle případě, myslím, že to je nějaký stránky mobilmány, někoho takového. Ve chvíli, kdy to začnete tahat z Google APIs, tak to znamená, že najednou vám ten prohlížeč musí udělat DNSkový lookup, což znamená jeden round trip time, jednou vlastně nějaký pakety letějí po světě. Pak si musí udělat TCP handshake, ve chvíli, kdy se ptáte na HTTPS-kový secure, to další handshake, a ještě tím, že se připojete na cizí server nebo na nový server, tak se vám resetne TCP-čkovej connection window. Takže vlastně takováhle věc vám zabere nějaký zhruba 4-5 round tripů navíc, a ve chvíli se nějakým 3Gčku a jako řekněme si, kdo z nás tady má 3Gčko, jo, když se vlastně Česká republika je v tomhle hodně specifický trh, jako většinou jsme rádi za Edge, tak je to klidně nějaká půl vteřina, jo, načítání stránky jenom kvůli tomu, že někdo vlastně si myslel, že CDNka bude rychlejší. Takže v tomhle tom i my se snažíme hlavně všechno změřit a ve chvíli, kdy máme dojem, že je něco prostě pomalý, tak v první řadě ověříme, jestli je to skutečně ten náš dojem a jestli to náhodou není pomalý z nějakého jiného důvodu, od někud od jinak. Mám na tohle příklad. Dělali jsme tohle byly eurovolby loňský. Jsme dělali takovouhle aplikaci, kde jste si vlastně mohli, je to demografie, tak já to pošlu tamhle vedle, mám to živý. Vzali jsme všechny volební výsledky, nebo všechny obce v České republice a vzali jsme k ním jejich demografii. Že jsme
jsme nechali uživatele, aby si vytvořili vlastně republiku, jakou by si přáli. Jo? Třeba jako tady pouze lidi s vysokou školou, nebo obce s nadprůměrným počtem lidí s vysokou školou, nebo naopak pouze nezaměstnaní, jsou tam třeba věřící a dalších x takovýchhle demografických věcí. A naším cílem bylo, aby si při takových u téhle apky, tak aby se to chovalo opravdu, opravdu hodně plynule. Takže já tady třeba vezmu pouze velký obce, protože tím jsme známí, že vlastně se nezabýváme regiony, a můžu se kouknout, jak mi to změní ty volební výsledky. Já vidím, že když prostě takhle šoupu na opravdu velký obce, tak mi to tady šoupne hlavně topku a naopak ubyde KDU. Podobného vlastně výsledku dosáhnu, když tady dole někde, jo, já si to tady musím rozkliknout, šup, když tady vezmu lidi s věřící, věřící tady, když vezmu pouze věřící, takhle, nebo obce s větším počtem věřícím, než je běžný v Čechách, tak vlastně, když jdu do těch extrémů, tak vidím, jak mi šíleně vylítne KDUčko. To je vlastně nejsilnější korelace, kterou jsme tam našli. Ale co nás bavilo asi nejvíc na týhletý, nebo kde, z čeho jsme brali hodně, na co jsme se hodně soustředili, bylo, že když takhle hejbete s nějakým tím grafem, tak se hejbou všechny ostatní. A vlastně víte, jak ty proměny jsou vzájemně závislé. Takže pokud já si tady vezmu ty věřící, kterých bude teda třeba víc, tak najednou zjistím tady vedle, že jsou to lidi, kteří spíš mají maturitu, jo? Trošku se to hejbe, zrovna tady je to spíš málo, ale jako je tam nějaký pohyb a důležitý pro nás bylo, aby opravdu, když si lidi s tímhletím hrajou, tak aby jsme drželi nějakých 60 frameů za sekundu, aby to fakt bylo plynulý. No a že jo, v tuhle chvíli, kdy to teda se všechno řešilo na klientovi, tak to znamená, když chci dohrát nějakých 60 frameů, nemám šanci to zkomunikovat se serverem, jo, za nějakých těch 16 milisekund, jako to opravdu ideálním případě bych chtěl udělat ten request, poslat si ho zpátky a ještě ho zpracovat. To znamenalo mít všechny ty data na klientovi a tam je počítat. Nebyl to zase takový problém, vlastně ta databáze těch výsledků má nějakého 3/4 mega, dobře se komprimuje to CSVčko, takže když to šlo na klienta, to nějakých 200 kilobajtů, to je v podstatě jako takový menší obrázek, takže tady problém nebyl. Ale čekali jsme, že vlastně při každém jednom tady tom potažení, který se stane 60krát za vteřinu, takže se musí propočítat všechny obce v Čechách, všech těch 6000 a musí se vyhodnotit, jestli do toho mýho výběru patří nebo nepatří. A čekal jsem, že tam bude fakt problém, že jako to nebude plynulý, že to nepůjde udělat. Realita byla taková, samozřejmě, když jsem napsal tu první verzi, bylo to sekaný, jako nešlo to. A tak jsem spustil, že jo, ten Chromey debugger, no ale ukázalo se, že vlastně to projítí těch 60 000 obcí trvá milisekundu dvě a největší problém byl právě na tom zobrazení, že tady jak se mění ty vejšky jednotlivých těch sloupečků, tak vlastně já jsem to v první verzi měnil nastavením CSS-kovýho hate a to nelze offloadovat na grafiku, na grafickou kartu, takže tady na tomhletom sestavení té stránky s tě grafickým jenom jsem vlastně spálil ten svůj budget těch 16 milisekund na jeden frame. Ve chvíli, kdy jsem tohleto jenom předělal na ten korektní, nebo na to, co se dá odložit na grafiku, to znamená, v tomhle případě se to mění přes scale CSS-kovej, tak najednou to začalo jít, najednou jsem prostě měl bez problémů chytat nějakých těch 60 frameů. Takže zase jako přes to, co si myslíte, kde to bude pomalý, kde bude problém, občas se stane, že to je někde úplně jinde a předtím, než vlastně se do toho pustíte a začnete to debugovat a optimalizovat a všechno, tak je opravdu dobrý se kouknout, jestli fakt je to tam, kde si myslíte. Tak jsme zpátky, takže závěr z tohohle toho je, nebojte se věci naprasit, jo. Zvlášť pokud si toho nikdo nevšimne. Víte si tady, jo, když si vezmete tohle vepříka, když se na něj kouknete ze zhora, jo, tak on bude vypadat docela čistý. Pokud tady mám nějaký fanoušky firmy Apple, tak že jo, Steve Jobs říkal, že on kdyby byl truhlář, tak by si vlastně nikdy nenechal postavit nějakou skříňku, která by měla vzadu překližku, i přesto, že by to nikdo neviděl. Jako chápu tenhle ten přístup, na druhou stranu on byl, že měl za sebou firmu, která měla na keši několik stovek miliard dolarů. Ve chvíli, kdy nejste na téhle úrovni, tak jako ta překližka je většinou docela dost dobrý materiál. Tak, další věc, kterou teda používáme, cloud je váš kamarád. To je strašně, cloud computing změnil tady přístup, co se týče ceny vlastně programátora, ceny kvalitního kódu. My jsme dělali takovýhle projekt MHDčko v Praze,
kdy naším nebo cílem bylo spočítat vlastně dojezdový čas. Tady nastoupíte v místě toho bodu a chcete zjistit, kam vlastně dojedete za nějakou proměnný čas. Jo. Že v tomhle případě ty bubliny vlastně ukazují půlhodinový dojezd. Když nastoupíte tady u nás v rozhlase na Vinohradský, tak dojedete vlastně nejdál někam tady vlastně k Vokovicím za tu půl hodinu. Ale ta aplikace jako taková, tak... tady, tak vlastně ona umožňuje si kliknout úplně kamkoliv, přepočítat ten dojezd odkudkoliv, kamkoliv a ještě navíc v jakýmkoliv čase. A vidíte takhle z té dálky, že ono, ta pražská MHD se nezdá, ale těch zastávek je tam poměrně dost. Jo. V tom konkrétně tuším, že někde kolem 3000 a vlastně počítáte, že jako ono pražská MHD končí někde u Kolína, jo? Ono se to nezdá. A vlastně počítáte dojezd každý na každou, takže někde kolem 9 milionů kombinací zhruba, co si tak pamatuju. Ty čísla už jako neberte příliš vážně. No a teď my jsme byli vlastně před takovým rozhodnutím, jestli napíšeme vlastní algoritmus, který to fakt spočítá dobře, rychle, a jako on by to nebyl zase takový problém, že ty data jsou relativně slušný, a nebo jestli si použijeme takový algoritmy nebo takový software, který už existují, akorát jsou poměrně pomalý. V tomhle případě znamenalo, že tenhle dataset jeden se generoval, nebo by se generoval, tuším, že 3 měsíce, jo? A my jsme to potřebovali vydat za týden. Samozřejmě jako to, že bychom byli schopni něco takového napsat my sami vlastními silami, bylo poměrně nepravděpodobné. Takže co jsme udělali? Našli jsme do cloudu, nakoupili jsme ze 100 instancí na Amazonu a nechali jsme si to lousknout přes noc. Zhruba tak to vyšlo. Vlastně na každý ten dataset byla jedna noc. Dohromady jsme spočítali, když jsem to přepočítával, zhruba tak ekvivalent 9 měsíců jednoho PCčka, a pak nám přišla za těch 9 měsíců práce faktura na tuším 800. Jo. Ale teďko jako 800 to není man day, to není ani man odpoledne, jo. To je prostě pro některý programátory to není ani hodinovka. Takže šance, že bychom za takovouhle cenu vymysleli nějaký solidní kus softwaru, nebo za takovýhle čas, je naprosto nulová. Takže zase tím, že u toho cloudu nemusíte ten hardware kupovat a jenom si ho na chvíli pronajmete, kdy ho potřebujete. Strašně změnilo tady tuhletu logiku a využíváme to opravdu strašně rádi. Další věc, na kterou cloudy rádi používáme, je, když vymýšlíme nějaký opravdu zuvěřilosti. Že často pracujeme s novýma technologiemi, které jsme nikdy nevyzkoušeli a nemáme šanci je zvláště v takovéhle škále nějak rozumně otestovat a v daném čase. Takže jak se snažíme zase analogii s ještěrkou, tak dáme to, čím si nejsme úplně jistý, že bude fungovat, to dáme na vlastní server. Když ten server spadne, přetíží, tak jako no, co se dá dělat, tak tam je nějaká záloha a najednou přestane fungovat třeba nějaký live updateování, tlačení výsledků volebních uživateli. Ale zbytek zůstane fungovat a vlastně jeden server nám odpadne. A ještě jedna věc ke cloudům, kterou jsem tady chtěl zvláště zmínit, je, že v Čechách se za cloudy považují virtuální mašiny a většinou to tam tak jako končí, nebo u spousty lidí to tam končí. Tohle to je obrázek z toho, co v dnešní době nabízí cloud Amazonu, a virtuální mašiny jsou tady tenhle jeden bod. Jo. Tady to všechno ostatní je něco jiného a opravdu doporučuji si to prohlídnout a ve chvíli, kdy řešíte nějaký problém, tak si zamyslet nad tím, jestli by vám něco z toho nepomohlo. Že Ty služby jsou většinou dělaný lidma, který jsou jednak více lidma, než má váš tým, lidma, který jsou líp placený a lidi, kteří opravdu na to mají čas. Jo. A my používáme teda u nás Azure, je to převážně kvůli tomu, že na rozdíl od Amazonu mají BizSpark, takže za to neplatíme. A jenom u nás používáme samozřejmě virtuální stroje, o těch jsem mluvil, používáme rádi storage, což je vlastně storage statických souborů a snažíme se veškerý náš software dělat tak, aby nepotřeboval moc nějaký dynamiky, nějaký práce s databázema. Všechno, co jste viděli, tak prostě nepotřebuje žádný SQL za sebou pro produkci. A děláme to právě z toho důvodu, aby jsme mohli tyhle ty statické soubory odložit na storage, kde když nám na to najednou se to stane virální hit a přijde tam prostě 10 000 lidí, tak já se nemusím najednou začít řešit, jak prostě nastavit Nginx tak, aby opravdu zvládl obsloužit 10 000 lidí. Nejlépe to ještě nějakým způsobem odbalancovat, a je to práce zase někoho jiného. Azure to zařídí a většinou, musím teda říct, že na základě mých měření, většinou podstatně líp než já, kdybych se tomu fakt soustředil.
Další věci, cache, Redisová cache, věc, kterou používáme strašně rádi, protože je primitivní na nastavení a primitivní na použití, tak taky rádi používáme, je to poměrně nová věc na Azure, používali jsme ji letos při těch komunálkách poprvé. Zase nemusíme se my zabývat, nebo já se nemusím zabývat tím, jak nastavit Redis, jak ho vlastně udělat tak, aby se správně replikoval všechno. Tady si to na dvě kliknutí udělám, mám to za 5 minut hotový a jako jedu. API management, super věc, ve chvíli, kdy máme teď rozdělaný projekt, kde možná budeme poskytovat veřejný API. Je to věc, která nás odstíní od veškerého programování, nějakých přístupových klíčů a dávání kvót různým uživatelům a takhle. Je to fakt spousta, jak Amazon, tak Azure do cloudu strašně, strašně šlapou. A fakt doporučuji sledovat i aktuální vývoj, protože na spoustě míst to dovede ušetřit hodiny a desítky hodin programátorské práce. Takže závěr, cloud není jenom virtuální mašina, prostudujte si i další ty služby, odložte tam všechno, co jako můžete, zvlášť nebezpečný software, který nevíte, jak se bude chovat. Jo, napsali jsme v hospodářkách jednou vizualizaci, kterou jsem vlastně tak trochu mi to nevyšlo a na její první načtení bylo potřeba asi 4 MB protáhnout po drátu. Jo. Zrovna teda kolega k tomu napsal fakt dobrý text, takže se to navíc četlo a máme jsme takhle schodili server. Jo. Tahli jsme z něj asi 80 MB a tím, že my jsme to neměli vlastně na tom hlavním hospodářském serveru, ale na takovém doplňkovým, tak který nebyl škálový na plnou kapacitu, tak za náma přišel serverář a řekl, že jako hezký, je rád, že se to čte, ale aby jsme to příště když tak nedělali. Takže proto jsme vlastně zavedli Azure a proto to teďkon v tuhle chvíli je prostě starost Microsoftu, který má ten problém, jako ten si nějak vyřeší to, že mu na to najednou začneme točit 100 megabit. Filozofie. Jaký je smysl bastlení? My jsme totiž to s Martinem byli vyspovídáni v Brusu kódu Robertem Pokorným a ten nám tam řekl vlastně tehdy pro mě docela novou věc. My jsme říkali, jak vlastně to děláme všechno na rychlost, bastlíme, neštveme se s optimalizací a říkal, jako z čeho máte to potěšení. Já třeba jako, když programuju, tak mě baví to jít prostě do té dokonalosti, aby ten kód fakt byl jako dobrý, aby byl vlastně modulární, rychlej, všechno. A jako my jsme tak jako tam seděli a říkali, to jako nemáme, to nás prostě nebere. A z čeho my teda bereme tu naše potěšení a z čeho můžete i vy, pokud na vás začne klient tlačit, že jako hele, docela by se hodilo, aby se to spustili na čas, tak je, že to je hotový. A to je pro nás ta krásná věc, že něco vydáme a že něco ty lidi používají. Samozřejmě tohle je věc, která lze dělat za jedné podmínky a to je, že vám to pak nezabije proces. Jo, ve chvíli, kdy na vás vlastně vám stojí na krku nějaký ten projekták a říká, hele, musíš to opravdu vydat. A tak vy opravdu jako jedete ty 12, 14 hodiny teda. A teďkon to odevzdáte, to vaše dílo, a si zastaví se to v procesu, kde to pak někdo 2 měsíce schvaluje. Jo, tak jako to pak neuhrajete a jako v Čechách je o programátory fakt dost velká nouze, takže ve chvíli, kdy nikdy je prostě nezaplatíte pořádně, že můžete doufat, že se u vás udrží tak akorát na tom potěšení a ve chvíli, kdy jim takhle zrušíte i to potěšení, tak pokud je fakt jako teda hodně dobře zaplatíte, tak vám prostě utečou, takže je nutný s nima takhle i pracovat a hlídat si to, že vlastně, že je to baví, že je baví i bastlit. My jsme takhle vlastně našli smysl života. A tím jsem se trochu dostal k vlastně naší pozici, tím, že já jsem programátor v Newsroomu a to není jenom název pozice, ale konkrétně vlastně sedím mezi těma lidma. A je to strašně důležitý a strašně moc mi to dalo a doporučuji vám taky být co nejblíž těm lidem, kteří ten software používají. Že v dnešní době se vlastně dostává to do toho, že se nějaký IT oddělení, programátoři, pokud je to větší korporace, která dělá něco jiného, tak si tak jako pokud možno uklidějí do nějakého kamrlíku, kam pokud možno nesvítí světlo a nechodí lidi a nikdo se tam s nima nebaví a oni tam jsou a něco si programujou a postupně zakrňují. Já si nemyslím, že takový ten standard, jako u nás v rozhlase to je naprosto viditelný, vlastně nepotkáte programátora, který by nebyl prostě celý v černým, neměl černý vlasy a neměl černý dlouhý vlasy. Jsou opravdu jak přes kopírák, akorát se poněkud mění jejich šířka.
A všichni se bojí mluvit s lidma. Jo. A podle mě to není jako standardní stav programátora, ale jako začínají spíš na tom normálním a až když se takhle jako nějakým způsobem dlouho někde koncentrují, tak se jako zdegenerují, začnou se bavit pouze pomalu ve zdrojáku a dopadne to tak, když je tak necháte opravdu dlouho, že naprogramují Ubuntu. Jo. Takže... Takže co my se snažíme, nebo co mě se ověřilo, je se být co nejbliž těm lidem, kterými ten software zadávají. V dnešní době je zákazník a tady je programátor a mezi nimi je vlastně projekťák, analytik, architekt a šéf vývoje. A z mojí zkušenosti, samozřejmě jsou strašně užiteční na začátku, protože tak jak jsem se bavil o těch specifikacích. Ve chvíli, kdy je tihle ti nedají na začátku pořádně, tak tenhle ten se toho zblázní, protože se mu 10krát za nebo 2krát za týden se mu změní pod rukama. Že na začátku neříkám vyhoďte vašeho projekťáka, jo. Ale v postupu času, jak se ten software vyvíjí, tak co já jsem aspoň měl šanci zažít, tak se většina těchto těch lidí zdegenerovala vlastně na posouvače mailu, jo? Že tady zákazník napsal, já to nechci mít červený, ale chci to mít zelený. A takhle to prostě probublalo až k tomu programátorovi a ten napsal, tak už to je hotový a zase to bublalo zpátky. Jo? A nám se, nebo mě se v tomhle to strašně osvědčilo, že já jsem se snažil takhle postupně odškrtávat tyhle ty lidi, že jsem pak se naučil psát rovnou tomu zákazníkovi a většinou to znamenalo, že se řešení jednoho bugu se stáhlo tak jako o 3 dny. A fakt jako tohle to se nás strašně baví, a nebo mě strašně baví i ta možnost jednat s těma lidma, že nezakrním fakt, nezačnu psát to Ubuntu a vím, že vlastně ten zákazník, jako budu upřímnej, jo, ten zákazník je strašně blbý, jo, oproti mně. Vlastně neví, oproti jakýmukoliv programátorovi, jo, on prostě neví, jak to používat, já jsem to vymyslel úplně geniálně a on prostě se odmítá to naučit, jo, ve chvíli, když se s ním bavíte, tak zjistíte, že on k tomu má nějaký důvod, například to, že fakt nemá čas chápat nějaký vaši zhuvěřilost. A pochopíte, že nakonec vás on platí a že to fakt musíte udělat tak, jak on si přeje, ne? Tak, jak je to, řekněme, optimální. Že tohle je takové moje závěrečné moudro, nechte programátory mluvit i se zákazníky. Jako fakt většinou není čeho se bát a i jako programátoři se snažte se do tohohle místa dotlačit, zase jako přesvědčte lidi, že toho zákazníka vlastně nekousnete, nerozbrečíte se na té zkusce, že získáte z toho fakt o kotel víc informací, než kolik vlastně vám pošle nějaký ten projekták v mailu, že, nebo v nějakém backtrackingu, že jak to má nakonec vypadat ten kus softwaru. Mnohem víc to pochopíte. Tak. A to je zhruba tak všechno, co já jsem vám tady chtěl říci. Pokud vás zajímá cokoliv z toho, jak vlastně, co děláme, i jak z hlediska techniky, tak z hlediska projektů, jestli se vám třeba dokonce nějaký z našich projektů líbil, že jste se na něj dostali a že vás zajímalo, jak jsme ho napsali, rád vám o tom povyprávím. Mám nějakých 5-10 minut. Já bych měl otázku, jak jste ukázal tu aplikaci, ten dojezd z Prahy do Prahy, tak jak vám to přišlo, jak jste to vymyslel, že to uděláte? Tak jak jste něco upíval, řekl si, hele, uděláte a Google si naklikáš, bylo to se půl hodiny. Ne, já se na to chci odpovědět. Byla to hospodářková věc, bylo to z toho, že samozřejmě jako viděli jsme to v zahraničí, že to takhle je. Je to vlastně věc, kterou by podle mě mělo to město dávat vůbec jako vědět, protože je to užitečná informace ve smyslu toho, když vlastně pracuju tady a chci si koupit barák, pronajmout barák tady, chci vědět, jak daleko se tam dostanu. Jo? Ovlivňuje to třeba cenu té nemovitosti toho nájmu. A vlastně nikde jinde se to v tuhle chvíli v Čechách neobjevilo a jako jo, chci... Je to prostě informace, kterou my jakožto zpravodajské médium si myslím, že bychom měli dávat světu. Jestli k tomu chce Honza, který to vymyslel? Bránili se jako intenzivně, ale porobil v tom, že prostě oni udělali absurdovou chybu. Zase je to věc, že měli jsme data, jsme přemýšleli, co s nima, viděli jsme v zahraničí, ale tohle je fakt užitečná věc, kterou bych chtěl i pro Prahu nebo tam, kde žiju, a tak jsme to napsali. A jak se dostáváte k těm datům, nebo kde berete data? Tak tohle už je opravdu ta stábla. Jo, no, jako ty cesty jsou různý, ale dost často zákon o svobodném přístupu k
informacím a pak je to kombinace jako takový to 10% milýho úsměvu a zbytek je prostě prostý vydírání a tlak na ty úředníka. A většinou tohle cestou. Takže většinou jako ze stavu. Je to prostě kombinace podle zákona, nebo že ukecáte, že je vlastně plně dobrý vám ty data dát, jako a oni v finálním případě nepřijdou moc brzo na to, že to úplně dobrý nápad není. Je to... No, takže většinou tady tím stylem, no, snažíme se na ně z jedné strany tlačit a z druhé strany to brát podle toho zákona a někdy to vyjde. Samozřejmě jsou jako výjimky, pražský prostě institut plánování, který rozdává své data a říká lidi, pojďte se s tím hrát, tak to je to mě super. Ale to je menšina silná v té státní správě. K tomu když to je úplně jednu věc, že vlastně tenhle ten postup si nakonec vynutil to, že jsme dělali i různý interní redakční nástroje. A my jsme si vytvořili nástroj, který právě sledoval žádosti podle zákona 106 o svobodném přístupu k informacím. Takže jsme měli rozjeto třeba 15 různých žádostí. Tam bylo vidět, tady to bylo podaný, tady tam je 30 dní na odpověď, tady už jsou po lhůtě, takže ty detaily ty budeme brdit a tady už je žaloba. Takže takhle způsobem jsme dělali. No. Jako bohužel v Čechách je přístup základní veškerých úředníků tím, že to nejde. Jo, já mám takhle kámoše, který studoval práva a ti prostě teď dělá v nějaký firmě právní a ta se zabývá tím, že někde kolem severních Čech, tak prostě jí tam chodí tyhle ty 106 a oni je zamítají. To není, že jako, takže jako česká prostě nějaká obec si vysloveně platí kancelář na to, že když jim přijde nějaký zákon, tak to prostě rovnou pošlou těmhle těm, ať tam vymyslí nějaký důvod. Jo. Ani se podle mého nezamyslí na to, jestli vůbec by ty data, jestli tím někomu ublíže. Jo. To je prostě základní přístup českých většiny radnic. Komický v tomhle tom pochopitelně je, že i ty firmy tohleto berou, nebo ty právní firmy tohleto berou poměrně nízce, že to teda na tyhle ty žádosti odpovídá kámoš, který vlastně před měsícem vylezl zpráv a ve chvíli, kdy se potká s někým kalibru Honzy Cibulky, tak vlastně Honza se tomu pak 5 minut směje a nadává na to, že vlastně se naprosto promařili 2 týdny, kdy oni tam smolili nějaký úplný nesmysl, který vlastně zákonně ani nemůžou. Já mám to toho. Nějaká veřejná instituce má nějaký data a rozhodne si, že do toho půjdeš a zkusíš to z ní dostat. Jaká je ta frekvence toho, že si to podaří? Jak dlouho to třeba trvá? No, opravdu záleží od instituce. Někde to vůbec nečekáme. Ministerstvo financí nám ty dalo jako poměrně citlivý data, který jsem ani nečekal. Nakonec se to ukázalo, že nám k ničemu, ale tam se to pohnulo. Pak jsou třeba instituce, které jsou jako fakt tvrdý a do toho jako boje s občanama fakt dávají všechno. Typicky policejní prezidium a ministerstvo vnitra. Tam je za prvé default, jako nic vám nedáme. A druhá fáze, máme tady na to 20 právníků a nejsou úplně špatný. Jo, a prostě budeme se s vámi jako mlátit poslední jako chvíle. Takže je to jako bez problémů, je tak 20%. Ono taky čím díl to děláme, tím už jako častěji jako víme kam sáhnout, kde to je průser. No, takže, no ale mi se to hrozně vleče. Čili první vyřízení je 15 až 20 dní, pak je to měsíc toho odvolání, žaloba trvá 2 roky. Máte nějaký pátky, třeba jak zapášet lidi, už taky neprvů. No, tak jako, neuchylujeme se k ničemu, neuchylujeme se k ničemu, ale tak jako, no, pátky jsou na takový tý úrovni, podívejte se, v zahraničí to funguje, nic se vám nestane, když to dáte, a pak je ta pátka z druhé strany, helejte se dobře, tady teď rozhodnete o tom jako podání, protože vám to nařídil tamhle pan ministr, my dáme tu žalobu, pan ministr odejde do půl roku, prostě ho vyměněj ve vládě nebo budou volby. Za 2 roky tu žalobu prohrajete a pak někdo bude muset zaplatit ty náklady toho řízení. A jako může se taky stát, že to budete vy. To znamená, že jako ten úředník v tu chvíli už si začne říkat, jo, ale to většinou musí být nějaký jako mít zkušený, oni ví, že když je na řízení přikraju, tak se to zatáhne ze státní kasy. Takže jsou ty nástroje úplně kuriozní, promiň, že to skáču. My jsme jednou, když byli povodně, tak jsme hledali, schválili nějaké informace z dopravního podniku a volala tam Honza Cibulka. A zvednul telefon a říkal, že je tady Cibulka, a jsem říkal, dobrý den, pane řediteli. A Cibulka, já bych chtěl ty data, jasně, já vám je pošlu. Pak jsem ukázal, že máme jednotce, v dobrém podniku. Pak jsem myslel, že to je ten ředitel, že poslal ty data. A on to říkal, děkuji. Nicméně jsou firmy, na který, nebo instituce, na který my prostě nemůžeme, dáváme takhle jako příklad ČES, ze kterého jsme chtěli nějaký data a oni nám prostě řeknou, ne, my vám je nedáme, suďte se s náma, že jako to je kolos, který má příjem pár miliard, takže on jako tu jednu žalobu utáhne. On ji prohraje, ale prohrají za 2 roky a v tu dobu už nikoho moc nebude pálit, co se děje teď, jo. A jako
nemáme na něj žádnou další páku, jednak to teda bude trvat tyhle 2 roky. A i za ty 2 roky, když k ním někdo přijde s tím, že chce zase ty data, to rozhodně nedostane opět, protože on opět řekne, my máme pořád ten náš názor a pořád se s náma suďte, že jo? On zase zatáhne nějakých těch 10 litrů za ty právníky svoje a jako koho to trápí, že jo? V tom multimiliardovém biznise jejich. A že jo, máme, jsou tady vlastně místa, na které už nešáhneme, tečka. Vím, že mají si nějaké projekty, tak třeba vlastně před deadlinem všichni nespí, nejí, dělá se, co se může, ale vy vlastně máte dva dny vlastně teda na končí. Je to tak, ale zase těch projektů se netočí až tolik, vlastně v tom data týmu jsme 3 nebo 4 dohromady, 3 novináři, takže já vím, že teď mám sice nějaký projekt, ale až ho dodělám, tak pak jako zase bych neměl další práci, jako co dělat. Jo? Takže já si to se snažím naplánovat tak, abych měl furt něco tak jako trochu, ale zároveň zase většina těch deadlineů, nebo záleží jak který projekt, když jsou volby, s něma se nehne, takže to jako tam moc pracovní dobu pak nemám. To je jako, to jde od rána do večera a už se mi pak zdá v okoru a vím, že je to špatný a pak potřebuji 2 dny volna minimálně. Jo. Ale zase menší projekty, tak tam se s tou deadlineou nějakým způsobem dá hnout, akorát to nesmí být zase až tak často. Jo, že... A taky už se v tom motám nějaký pátek, takže ve chvíli řeknu, že to bude za 3 dny, tak to docela často za ty 3 dny je v nějakým rozumným pracovním nasazení. Už jsem ptal z toho, že jste něco na prase vysloveně a pak jste toho deadline nestihli, musíte myslet, že pro něco do šupíku. Že jste to prostě ptání potom kliklo. To, že bychom neměli vůbec nic, to se nám snad nikdy nestalo. Vždycky... Není nic, jako že jste to, co se připravovali, takže kleklo a šáli jste pro něco. Jasně, pořád se bavím o té kompartmentalizaci, kdy třeba u těch voleb, tak jsme vlastně udělali prvně ten základ, který můžeme lidem zobrazit a pak to, co by mohlo kleknout, tak se snažíme co nejvíc oddělit, třeba to tlačení nových výsledků, tak jsme to oddělili vlastně do extra serveru, který kdyby spadl, tak by prostě ležel a uživatel by to nepoznal. Ten by přešel místo toho, aby dostával ty informace, tak tam byl nějaký polling, že každou minutu by si to šahlo na ty data bez ohledu na to, jestli se něco změnilo, nezměnilo. Jo, takže že by jsme vysloveně byli bez ničeho kvůli tomu, že by to bylo naprasený, kvůli tomu, že by to kleklo, to se nám nestalo. Stalo se nám samozřejmě, že nám server kleknul v produkci. Máme v tomhle tom, zrovna když se bavíme o tom tlačení dat na klienta, tak my jsme to dělali tehda osledně teďkon přes Socket.io a to je věc, která si drží jeden proces, nebo vlastně každý v Linuxu si každý spojení drží jeden proces, jo. A to znamená, když vám přijde 1000 lidí na ten server, tak se vám tam naskáče 1000 procesů a Linux má defaultní limit 1024 těchto těch procesů. 1024 otevřených HTTPčkových spojení. No a samozřejmě jsme to věděli všichni předtím, že jo? Takže jsme vlastně nastavili ten úlimit minus N 9999. Jo? Akorát těsně předtím se nějak prohodili servery, se to restartovalo, že zase jsme to naprasili, ne, jako aby jsme to napsali do toho konfigu, který se spustí při každém spuštění systému, ale si napsali jsme to jenom natvrdo do konzole. A nějak si ten server restartoval nebo co si. No a jsme koukali, jak nám to hezky všechno běží, až do doby, než se tam připojil 1025. uživatel a celý to spadlo. No takže jo, stalo se nám to, ale kvůli tomu jsme zase v té práci a počítáme s tím a docela rychle jsme schopni řešit problémy. Jo, třeba já jsem takhle zjistil, že jsem schopnej na Azure nainstalovat server od nuly do spuštěného Node.jsu a nějakého deploymentu na něm za asi 15 minut. A stalo se nám to při těch zase volbách v hospodářkách, že jsme počítali s tím, že bude fungovat Microsoftí load balancer, Azure load balancer trochu jinak, než jak fungoval. A dopadlo to mizerně a museli jsme najednou spustit úplně nový server. 15 minut, opravdu od úplný nuly do úplného deploye. To bylo pro mě ještě dodat, že těch 15 minut po místnosti byla naprosto nepříčetný rigor. A jak to, že to těm lidem nejde? Protože máte na to přesně asi 90 minut, když to sčítání trvá. A větí 90 minut. Že je to místy taková dosti stresující práce, že opravdu řešíte problémy tak, jak přicházejí a musíte je řešit nějak a hodně rychle. Těch 15 minut docela dlouho. Hele, jako už od té doby tehda jako to byl jeden z prvních takhle deploymentů, kdy to trvalo, opravdu to bylo ručně, že jsem se tam připojil na ten server a opravdu jsem tam bušil apt-get install Node.js. Od té doby už samozřejmě máme na to tool, protože jsme se poučili a ve volné chvíli ho vyvinuli. Teď jsme schopni asi nějakých 4-5. Já
ještě dotaz, jak máš jako to workflow, jako když ty to děláš prostě, teďka zároveň to máš na GitHubu, že? Mm-hmm. A zároveň to dáváš na nějaký cloud, teda. Tak, část, jasně, teda, jak my konkrétně fungujeme, já mlátíme normálně věci do Gitu, máme dva Gitový repozitáře, máme vlastně, nebo cloudy. Máme Bitbucket, který je náš interní, kde máme věci, na kterých teď děláme. Máme GitHub, kam věci dáváme až po té, co je zveřejníme. Takže GitHub je z tohle jakoby z cesty, ten do něj pušujeme až ve chvíli, kdy opravdu je hotovo, je zveřejněno a jako taková třešnička na dortu. Bitbucket máme nastavený tak, že ve chvíli tam něco pušneme, tak máme na něm nastavený HTTP hook na náš server, kde je vlastně malej serverík, který poslouchá na nějakém portu. Ve chvíli, kdy mu takhle přijde informace z Bitbucketu, hele, pušnulo se do nějakého repa, tak on se připojí nebo vleze do toho adresáře, naklonuje nebo půlne si aktuální verzi deployného. Tohle máme tam nějaký deploy script, který, že já píšu v LiveScriptu a v Stylusu, preprocesor na JavaScript na CSS respektive, a je potřeba to nějakým způsobem zpracovat předtím, než se to teda deployne do živýho. Takže tohle to vlastně se celý děje automaticky ve chvíli, kdy já něco napíšu, commitnu, pushnu a od té doby už máme zase automatiku. Tohle je třeba ta část, kterou máme napsanou slušně, která fakt valí, a protože na ní spolíhám. Já vlastně, když takhle něco uprostřed voleb pushnu, tak chci, aby to na tom druhém konci prostě fungovalo a nemusel jsem se s tím štvát a kopírovat to tam přes nějaký Total Commander, to je středověk. A je to hlavně pomalý. Takže takhle máme. Soubory na datový soubory. Jasně, máme náš, zase s tím třeba Azure Cloudem, tak se docela dobře spolupracuje, ten má HTTPčkový API, restový, takže to, co, když to zpracováváme v nějaký smyčce na třeba u toho zpracování výsledků, tak to, co zpracovává ty výsledky, tak to rovnou sype na ten Azure. Ve chvíli, kdy to je něco předgenerovaného, třeba mapy, který tam sypeme, který já generuju na svém počítači většinou, tak máme zase nějaký vlastně skriptík, který spustím a on to nasype všechny ty soubory na Azure. Říkám tím, že má velice, velice snadný svoje rozhraní, že to je v podstatě akorát HTTPčkový post s nějakým prostě klíčem. A jsou na to super knihovny, do Node, do všech ostatních jazyků, PHPčko, všechno s tím umí pracovat, tak to je docela jednoduchá tahle integrace. Ještě to, v případě, že máte potom ty volby, jak vidíte, jestli to funguje všechno? Pak někdo z něj sedí, nebo máte nějakou... Sedí u toho dost lidí, no. Sedí u toho většina půlka redakce, takže ty chyby jsme schopni nějak odhalit. Že bychom používali nějaké automatické testování, ne, to nedáváme, protože jako uvažuju, nebo takhle, jak co, většinou když píšu serverové věci, tak ty nějaké svoje testy mají, jako v podstatě unit testy, ale na klientovi to už nemáme, to prostě kontrolou lidi, že všechno funguje, jak má. A ten feedback, že to nefunguje, tak dlouho zjistíte? Teď jsem to neslyšel? Ten feedback, že něco nefunguje, tak dlouho to zjistíte? Jo, no většinou dost svěžně, protože nějaký naštvaný redaktor přijde poměrně rychle, že jako 10-15 minut, když hodně. No a lidi píšou do diskuzí, prostě nadávají, takže tam je to. Občas je to i pozitivní, třeba teďkon při volbách se nám začali redaktoři nadávat, že máme to blbě, vlastně máme to jinak než i dnes. A my jsme mohli hrdě říct, protože jsme o dvě minuty před i dnesem. Vlastně takhle to i dnes bude mít za minutu nebo za dvě. Jo? To bylo hezké. Předtím jsme teda pochopitelně pět minut opravdu detailně řešili, jestli tam nemáme chybu. Čem jsou pro vás výhody toho Microsoftu Cloudu oproti tomu Amazonu? V první řadě, nebudu nic zakrývat, má Bizspark, což znamená, že máme zdarma. V druhé řadě musím nechat, že mají tady Microsoftáci lepší podporu. Jo? Ve chvíli, kdy si koupíte Amazon, tak prostě nevím, jak to u nich je řešený. Dělali jsme s nima a jako myslím si, že tam se nikoho nedozvoníte a rozhodně ne nikoho, kdo by mluvil česky. Jo? Jako možná nějaký... No. A jako v Čechách prostě existují lidi, kteří jsou s tím ochotní pomoct a občas i mluví pravdu. Takže daj se použít. Jo? Je to... Konkrétně tak jsem mluvil o tom, že ten Azure Load Balancer byl nastavený jinak, než jsme čekali, tak byl nastavený jinak, než jak nám řekl obchodák. Jo? Takže tam jsme ho úplně nepochválili. Jo? Nejsou úplně perfektní, jsou to pořád obchodáci. Ale mají tady podporu a jsou schopní jako s ní pracovat a jsou schopní vám většinou nějaké řešení dodat. To je velká
Navíc jako i výkonově a cenově, jednak se drží zhruba, cenově se drží přesně stejně, to je vlastně dolar jako plus minus, jo, nebo nějaký prostě cent za 1000 requestů. A výkonově jsou třeba na tom blob storage, který používám asi nejvíc, jsou o něco lepší, tak třeba o 20% lepší, rychlejší než ten Amazon. Tak jo, děkuju.